Takže ahoj, tady Bahinko a vítám vás u dalšího dílu ze segmentu mé trilogie Mužsovs. Bahinko na cestách se to jmenuje. Tak a mám tři věci, o kterých bych si s váma rád dneska pokecal. První, mám to napsaný zase. A teď poslouchej do konce. Kardinál Duka žaluje Lidl, protože při řeckém týdnu nebyly vyzobrazeny kříže na budovách řeckých. Tak, jestli vám to nedává smysl, tak mě už vůbec, a přijde mi to jako totální píčovina. Že prej chtěli zachovat, tyhle, jak oni to, náboženskou rovnost, nebo tak, takže tam nechtěli dát nějaký kříž, co by mohl znamenat něco jiného. Píčovina! Papež, vole. Teda papež, Duka. Duka by nemohl být papež, on si hrozně věří, ty vole. Ještě mu dát neprůstřelnej papamobil, to jo, ty vole. Ten by nevěděl, co dřív. By začal... Haters gonna hate, ty vole, Duka. Hashtag Duka, vole. Tak, to byla první věc. Přidal plyn, ne? Vole. Tak. Byl jsem u Vietnamce, nevěděl jsem, že to je Vietnamec, než jsem tam vkročil, protože to byly potraviny u Antoše. Antoš, to je typický vietnamský příjmení, jsem zjistil. Když jsem vešel dovnitř a tam takováhle větev. Člověk by čekal, poctivý český potraviny, on se mezi tím dočká nějakýho Vietnamce tam, no. No to je jedno, ale... Proč se to nemenuje třeba potraviny u Nguyenu? Tak se jmenují úplně všichni. Každý, koho znám, je Nguyen. No. Nebo kdyby to byly třeba Nguyenoviny u Antoše. To je blbost, Tome. Ty vole, Nguyenoviny u Antoše. Ty krávo! Nějaká bába mi oblejzá auto. Jako co tu dělám? Asi. Tomu nerozumíš, babi! To je umění! To je pokrok! Co já tady dělám? Běž pryč, ty vole. Strašný tady ty. Co ty auto ty tady dělá? Proč tady stojí a na koho tady čeká? Hřiš, ty vole! Tak. Jo, a třetí věc. Mně se chtělo strašně kakat. Jo, úplně hrozně, tak říkám, hele, předu na to, jedu domů. Skočím si a bude líp. Ale pak se ukázalo, že jsem se stačil regulérně vyprdět. Ha, ale tam je problém. Když nevíte, že se potřebujete vyprdět, tak to jako jen tak jako upouštíte páru. Protože nechcete se jako proprdět někam do extrému, to byste se pokakali. No. A to by byla hned tak hnědá jedna čárečka, bláto na hřišti, výměna textilu, všeobecná ostuda, nečuma běž, s tebou se vůbec nebavím. Ty říkám, takže, jestli cítíte tlak na bříšku, tak se zkuste jako proprdět jen tak do normálečku. Jo. Žádný přehnaný jako... Nebo tak, ty vary, to je prostě jasný, že vystřelí bobo. To bylo všechno, jsem s tím dneska docela spokojený. Takže. Video? Ošklivá hlava. Ošklivá hlava znamená odběr. Ah, papík!